Zdravím šťávy a kleckové a v dnešním videu vám ukážu, co si můžete tady koupit za pouhých 5 korun. Jako první za 5 korun tu máme plněné trubičky, například čokoládou, kokosovým krémem a nebo nevím, vanilkovým krémem, Bůh ví, co to je, jo. Not bad. Jako další za 5 korun tu mám žvejkačky, brácho, nejsou to orbitky, ale za pouhých 5 korun takhle velké balení, jmenuje se to You and Me, takže můžete to dát šťávičce, jo, k Valentín, nebo nevím, až bude mít narosky, tak to dejte, určitě bude mít radost. Taký bonbon s kokainem, najdem si srandu. Za pouhých 5 korun už si můžete strčit do huby tyhle vodové nanuky, podívejte se, kola, mango, kaktus, nevím, co všechno tu mám, ale za pouhých 5 korun, brácho. A jako poslední jsem našel tyhle bouchačky. Takže vám to můžu střelit za pouhých 5 korun, ale s podmínkou, že to hodíte mému konkurenci do krámu, co vy na to? Ale bouchačka. Co děláš, Davide?